Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Po minulém Rage Quitu se vracíme. Situace se stále nevyřešila. Stále tady tyhle ty... se takhle točejí dokola. Je neskutečný. Já jsem udělal zatím to, že jsem tady rozdělil flotilu. Respektive jeden destroyer z hlavní flotily se vydá na Saraklis, kde se pokusí zničit, snad úspěšně, ježišmarja, tu korvetu, co tam je, nebo co to je zač, a snad zabrání větším ztrátám na pozemní armádě. Čeho jsem si ovšem tady všiml je, že jak si obarinové vyslali svoji flotilu, která čítá 1,2 tisíce military power, jsou hezký lodičky. Trošku mě děsí, proč to vysílají sem. Na ten Saraklis, ten jsme přece jenom dobili my už, tak by mohli jít zase někam jinam. To je jedna věc. Druhá věc, my půjdeme asi tady s flotilou bombardovat IK. No, i když vlastně možná ne. Možná ne, protože v komentářích byla dobrá připomínka, kterou já jsem nad tím vlastně uvažoval už kdysi to už je hodně dílů zpátky, že vlastně se začaly rozšiřovat i Knurval, tak jsem si říkal, protože tady nemá žádnou planetu, tak tam musí být Frontier Outpost, že jo, někde. I když tady je to, tady musí být taky, tady musí být dva možná, protože kdyby tady byl Frontier Outpost, tak planetu mají tady a to je takhle asi jenom. Outpost by byl takhle. To by se nespojilo, si myslím. Rozhodně by se to nespojilo takhle masivně, tady by byla mezera taková. Tady by to Huskové uřízli. Takže určitě je outpost tady. Jak šikovně někdo poznamenal v komentářích a připomenul mi. Ale myslím si, že možná bude i tady. To znamená, že my asi teďka možná necháme flotilu, teda necháme domovskou planetou a vydáme se sem. Mezitím jsem začal stavět, nebo se nám staví další destroyery, a mezitím jsem dal stavět pozemní armádu, protože tady je to docela zmasakrovaný. Tak, můžeme? Já hlavně nevyužívám totiž... tyhle ty spaceporty, protože oni nejsou v tom sektoru, protože oni nejsou součástí tyhle ty nabídky, což je takový trošku nešikovný, takže člověk na ně musí pak klikat takhle solo, ale hlavně je naprd, že většina z nich není ještě ani upgradenutá. Čímž vlastně nemůžu stavět destroyery, ale jenom korvety. Počkat. Co tady dělá tohlensto? Loď kolonistů. Tohlensto je ale... Co tady v Senjinově sektoru páchají? Co chystají? Oni chystají kolonizaci další planety. Tohle to snad ne, pro boha. Ježišmarja, já radši nechci vidět, co páchají, ale odpauzujeme to. Co zkoumáme? Zkoumáme, to bude trvat dlouho, ježišmarja. Já tady, hele. Hubert J. Farnsworth doskoumá za chvíli něco. Já se potřebuji podívat tady, co se tady děje. Oni útočí na ty jeho... na tyho těžařský stanice. Taky dotaz, proč není čím těžařský stanice, který vlastně jakoby mu ještě stále dávají, že jo, suroviny a tohle. No, ona, ta myšlenka byla, že to bude poměrně rychlá záležitost, tenhle boj. Že to nebude, hele, oni mi možná pomůžou obadinové. Buď a nebo na mě vyhlásí válku. shit. Tohle by nebylo dobrý. Sakra, ale 42 máme plusový. Tyjo, ale kdyby na mě vyhlásili válku, tak se k ním přidají Huskové, protože jsou v nějaký té alianci. Ty vogo, to by bylo blbé.
Snad ne, snad ne. Ale mohli by mi... Tyhle ty zdrhají z boje. Destroyer tam jede. Flotila... Flotila jede zpátky. Nebo flotila jede na... Boldoon. Construction complete. To jsem dokonstruoval. Počkej. Jo, tohle. Dobrý. Flotilu. Tak, to vždycky po týdnu člověk začne zase. Hele, tak pomůžou mi? Jo, útočej na ně. O, Baridové přijeli, kavalérie. Oni mají taky rakety. Ne, co to je? Jo, to jsou rakety. A nějaký modrý pont, tyjo. To je luxusní, ale ty odpaly těch raket. Prázgo. A oni prostě jedou za ním furt, blbci. No a teď zdrhaj, to jsou takový normálně vy... Baridové, kam jdete? Ačkej, když uhněte. Uhněte jim, ať... A ty už nikam nemusíš jet, ty blbče. Ty to běž doskoumat. Tak, Baridové nás zachránili. Hele, tady jsme dojeli. To víte, že tady je... Jo, je tady, je super. Ne, počkej, zničíme. Ne, musíme zničit tohle, protože stejně... stojí to v cestě. Tak, Hubert vyskoumal z ty stanice. Co dál? No. Advanced Railgun mě láká. Advanced Railgun. I když Advanced Spaceport by taky nebyl. What the hell? Hostile? Jo, to je tam. I když ten spaceport by taky nebyl marnej. Dáme spaceport. Když ten výzkum tady za ty Kirliany, to je tak pomalý, že... To je hrozný. Vlajková loď by už mohla za chvíli začít pálit, oni mají ty lasery. My jsme strašně pomalí, ale tyjo. Jaký máme vůbec pohon v těchto z těch... Máme trojkový, máme plasma thrustery, by měly být hoši nějaký jako trošku rychlejší, tohle to v tom boji. Ne, oni jsou rychlí, že? Oni rychle, prostě tu podsvětelnou rychlost, když jedou tím systémem, tak to je docela slušný. Ale jakmile jsou v boji, tak ty koukejte, co dělají. Trvá prostě strašně dlouho, než se sformujou do nějaký té formace a než začnou něco dělat. Tak, výborně. Mimochodem ty disruptory, já vím, že tam byl dotaz taky na to, oni úplně jako asi šíty neignorujou, oni spíš jim dělají jenom 100% damage, jo, to znamená, že jakoby jsou daleko ještě účinnější vůči štítům, takže jakoby, když máte loď vyzbrojenou disruptorama, tak daleko rychleji zničíte štíty na nepřátelské lodi. Oni dělají jakoby obecně menší damage, než třeba, já nevím, já tady mám nějaký ty railguny a disruptory. Jo? A railgun dělá samozřejmě jako o něco větší damage než disruptor. Ale disruptor dělá o 100% ještě větší damage štítům. Takže vlastně proti štítům je disruptor lepší než railgun, ale proti normálnímu pancíři zase je lepší railgun než disruptor. Takže asi takhle. Je dobrý to mít trošku v kombinaci asi. Nějak vyváženě. Tak, hele. Slibný důstojník, ovšem zase, ježiš, máme zase dalšího admirála, jo, budeme muset někoho vyhodit asi. Kapitán Coxuren, velící důstojník, lodi Zedius, Lorot Falder 4, no jo, Lorot Falder, ty si pamatujeme ze začátku. Se zásluhami sloužil během nedávných soubojů, které se odehráli v Baldun systému, no tak jako Klandrax bojoval ve obrovské bitvě. Tam to povýšení chápu. Koxurem tady zničil těžařskou stanici a hnedka je povýšený. To bude nějaký synáček bohatýho tatínka. To bude zaplacený tohle. To bude zaplacený povýšení. Takže admiralita jasně ho povýšila. Dobrý, no, zničme tohle. Kam jedete? Proč jedete zpátky, blbouni? Ne. Tak, pojďme se podívat, co se děje dál. Irvolta, tady jsou stanice, jasně. Hele, sejdeme se na Romziru.
jak to tady vypadá? My to tady okupujeme, že jo, což je fajn. Ale vás nechci spojit. Vás chci spojit. Tak, spojte se. Výborně, což znamená, že vy byste mohli brzy zamířit do Irvolta na tu domovskou planetu, až se tam přesune naše flotila. Tak, pojďme to trošku zrychlit, abychom se tady zbytečně nezdržovali. Zničíme ten frontír, což je odřízne od tohohle systému, nebo respektive jim to uřízne takhle kus. Tady musí mít, Huskové tady taky musí mít frontír. Tam se to trošku posune asi. Uvidíme, jak se přemění mapa galaxie. Výbor. Situation log, dobrý analyze. Počkej, tam nic nebylo, jo? Aha, bomba, tak. Tam nic nebylo, to je skvělý. Kde máme tu... Kde máme tu loď? Tady na Saraklisu, že jo? To je ono? Co tam je? Tam je nějaká nová loď, že jo? Nová loď tady je, nepojmenovaná. Nikdo ji nechce pojmenovat. Jeď sem, tak. Počkej, ono se to... Jo, trošku se to zmenšilo se to. Přijde, že se to zmenšilo, ale úplně tady zmizelo. Já jsem očekával, že tady se to tak nějak usekne. Že to bude chvilku trvat, ale nebo že by to takhle se spojilo, to je blbost, to mi neříkejte, že tady z těch planet. To je divný. To máme tady. Tady jsou tyhle flotily, výborně, vy se běžte spojit. Tak, máme ještě někde nějaký, hele, já asi začnu stavět na Zarymu korvety. Nebo mám na nějaký tady planetě ten korvet Assembly Bay? Mám, co? Co s tou hele, můžu já tu loď kolonistů ovládat? Můžu. Akorát, vlastně, ty energy kredity to ubírá sektoru, ne mě. Akorát teda jako nevím, co s tím chtějí chlapci dělat, nebo spíš co já s tím mám dělat. Tady, protože tady jako těch planet za stolik není, který by si dali kolonizovat. A můžeme my kolonizovat už ty pouštní planety, nebo ještě nemůžeme kolonizovat pouštní planety. Tady máme nějakou pouštní, kde máme pouštní planetu, tady máme pouštní planetu. Co to je? To je desert asi, že jo? To je desert. Ne, počkej, nemůžeme kolonizovat. Ale, kůž, nemůžeme. Ještě asi nemáme vyzkoumáno. Dobrý, nevadí, ale teďka asi nebudeme řešit úplně kolonizace. Teď musíme vyřešit tu válku, 78 skóre, to nám moc nepřidalo. Hlavně to bude chtít opravit rychle flotilu. Hele, tak jako... Startujte, sakra, ta flotila je pomalá, strašně. Protože... Oni určitě budou budovat další flotilu. A bude potřeba už jim ukázat začet toho loket, tak. Ne, to můžeme vzít přímo, to nás neohrozí vůbec. Tak. No, ty těžerský stanice jsem prostě nezničil, protože to bylo zamýšlené jako taková rychlá akce. Vzhledem k tomu, že tahle hra postrádá jakoukoliv možnost špionáže, jakoukoliv možnost zjišťování informací o nepříteli, což je trošku škoda. Je to takovým jako mdlý bez hloubky trošku, už pak po určitých hodinách hraní a jakmile se člověk dostane jakoby dál v té hře, tak už
nějak ta hra ztrácí. Zase tady jsou oba dinové, oni tady pendlujou nějak. Tak ztrácí trošku dech. Ale hele, počkej, proč? Proč nestavíme? Šup. A Zarymu budeme stavit korvety. Počkej, Dexalon, ne, Zarym, tady. Gellard. Tak, musíme doplnit stavy. Výborně. Naše vědecké lodě vůbec nic nedělají. Vůbec ani jedna z našich lodí nic nedělá. Ježiš, to musí takhle v obět, jo. No tak to prvé vyskoumí tady. Máme někde něco? Máme tady dva energy kredity. Tak můžeme postavit tady. Když teď je to... Ale tohle jsme zabrali. Hele, tohle jsme zabrali! No to je krásný. Ty kráso, to je krásný. Čtyřkovej! No nekecej. Kde máme nejbližší konstrukční loď? Asi tohle, co? Ne, tady tohle. Tak. Počkej. Nemůže stavět tento typ stanic kolem žádné planety v tomto systému. A to jako z jakého důvodu, prosím? To jako z jakého důvodu? To mi vysvětlí někdo, proč tam nemůže nikdo stavět, jako, cože? Tady už dojeli? Ne, trvá jim to. Zrychlíme to. To by mě teda fakt zajímalo, jako proč tam nemůžu stavět. Co to je? Rivalství skončilo. To mě nezajímá. Flotila se staví. Počkej, na Kyrillu máme ještě pozemní jednotky. Tak. Bychom mohli poslat. Jasně. Šleme sem. A Sareklisu... Dorazili tyhle, super. Oba dinové tady nevím, co dělají. Tohle ničíme, hlavně... Ježiš, nový kontakt. Kolik je tam ještě těch impérií, když už jsme snad všechny to? Nestůjte nám v cestě, dosáhneme jednoty. Tak, zničeno. Aha. Výborně. Tak. Což samozřejmě, ovšem... A, tady máme nejbližší konstrukční loď. Což trošku vyvolává otázku. Co teď? Tady s tím územím. Protože tady máte, co tam je všechno, 6 kreditů, 5, 11 society, což je krásný, betarian tam je, 5 minerálů, 2 physics, to je hezký, kdybychom tady postavili frontier, těžko říct, jestli by se to spojilo, začali bychom trošku tady asi zlobit husky, protože bychom byli na hranici s nima. Ale to asi vůbec nevadí. Teďka otázka, jestli to postavit tady. A nebo tady. Já myslím, že tady by to bylo asi lepší. Kde je tady? Nejbližší je tady. Tím pádem flotila. Já potřebuji, aby se opravila. Flotila musí zaměřit na Romzir. To se musí opravit. Co to je? Diplomatic... Jo, a už se zase vracíte, jo. Tak proč jste to rušili, když se zase vracíte? To je hrozný. Oni to zrušej a teď se zase vracej k nám. No.
Jo, další věc, která je trošku taková nesmyslná, je tyhle ty platformy, oni se nedají upgradeovat, že jo? To jako nechápu úplně. To prostě nedává trošku smysl. Proč by to jako nešlo upgradeovat, proč? To musí, to by šlo prostě upgradeovat, že jo? Přijal konstrukční loď, udělal a bylo by to upgradeovat, bylo by to upgradely a mohli bychom tam mít lepší zbraně. Co se to všechno... Všechny flotily se postavily. Tak, výborně. Všichni jsou na Romziru. Kromě těchle. A těhle. A tyhle jsou na Romziru. Dobře. Tak, tady máme teda... Počkej. Jo, to jsou destroyery, dobrý. Tady nám vzniká posila. Na Saraklis dorazila další výsadková divize. Oni tam stejně neměli žádný ty těžařský stanice. Tam byly dvě těžařský stanice v celém tomhle, v téhle celé oblasti. Což je docela záhadný, že to tam nestavili. Ale zřejmě na to neměli finance. Uvidíme. Budeme tam muset postavit taky platformu defenzi, Možná tam postavíme tu, možná tam postavíme rovnou tu stanici novou, co jsme vyzkoumali. Hledme se, co to je? Observation post, aha. Počkej, cože? Alien Space Station? What the hell? Má to ale můj znak? Jako... Co to je? Jo, počkej, my jsme v tomhle systému... Aha, my jsme v tomhle systému nebyli. Shit. No jo, my jsme byli vlastně v Konviabu. Počkej, budou na nás útočit. No nebudou na nás útočit. Přitom můžu postavit Frontier. Aha, protože už je tam nějaká stanice. Do prkínka zelenýho. Destroyer ze Saraklisu, pojede sem a pojede to zničit. To by snad na to mělo stačit. Tak. To jsou komplikace, to je hrozný. Co tady? Proč to tady nemůžu stavět? Už mi to někdo vysvětlí? Ne. Tak. Tahle planeta není v našich... Není v rámci našich hranic, jo? Aha, this planet is not within our borders. OK? Není v našich hranicích? A proč je to červený? Dobrý. Začíná mě Stellaris trošku zlobit. Trošku hodně mě začíná zlobit Stellaris. Počkej, jak to, že jsou tam všichni? Kde jsou? Tady jsou. Ale tady jste. Běžte se vyléčit, spojíte se s dalšíma, půjdeme na výpravu. Půjdeme na Irvolta. Co to je? Nezaměstnanost. Kde máme nezaměstnanost? Proč je tady nezaměstnanost? Protože jsme na Dexalunu neodblokovali políčka. Sakryš. Tady je nezaměstnanost. Počkej, prvé musíme odblokovat políčka. Co, chybí vám jídlo? Jídlo? Hele, začíná chybět trošku jídlo. Možná. Tak blokujeme hory. Tak, hory se budou odblokovávat. Tady postavíme i mining network. Tak. Odblokujeme tohle. Tak, to by mohlo zase na chvilku stačit. Co tady? Tady už jsme víceméně to dokončili. Tady už není
nějak možnost, jak se dál rozrůstat, že jo. Akorát upgradeovali nějaký ty, takže můžeme pak upgradeout ty budovy. To je asi tak všechno, co tady. Ještě teda, když už jsme v těch budovách. Migrating na Dexalon. Proč se stěhují na Dexalon, blbouni? Hele, tady jsem říkal, že chci postavit farmy, že jo? Takže... Farmy. Jo, jasně, přijdeme o to, vím o tom. Nedá se nic dělat. A vy proč migrujete? Zajímavé, jestli se dá jakoby zastavit ta jejich migrace. Jestli můžu říct jako hele, ne, nikam nepojedete. To jako vůbec, na to zapomeňte. Proč to tady ještě není spojený? Jsem to ještě nespojil, tak výborně. Flotila je tady. Míří na opravu tahle. Vy se spojte, jak jste silný, hele, takhle. 523, to je krásný, spojte se úplně. Zase jsme na 2000, to by se mělo. Jasně, nezaměstnanost. Jasně. To by se mělo za chvilku opravit. Vyléčit. What the hell? Negativ balance. Jo, spaceport finish. Jo. Oni dokončili ty destroyery. Teď nevím, jestli to upgradeovat, nebo... Ne, 500, ježišmarja, 500 ne. 500 ne. 500 je moc drahý. Vím o tom. Jenže... My tady totiž můžeme... Se to odblokovalo? Neodblokovalo se to. Můžeme tady někde upgradeovat energii? To víte, že můžeme upgradeovat energii? A na Omikronu se bude stavit elektrárna. No to víte, že jo. To je krásný. Plně nádherný. Destroyer je na cestě. Tady máme tyhle lidi. My musíme zbombardovat prvé tu jejich planetu domovskou, abychom zničili to opevnění tam. Pak se můžeme... konečně vrhnout na ně. Jo, počkej, cože? Jo, on už je tady. On už je tady, no super. Tak jako, co jsou zač? Útok na neutrální cíl. A já ale nevím, co jsou zač, vzhledem k tomu, že ta hra prostě tady ukazuje náš znak. To jako... Proč? Žádnou frakci nemáme. Takže to není naše. Zničte to. Tady není ani napsáno... Počkej. We need to initiate special project in order to... Special project. Ale který special project? Kde to je? Víš, tady mám totiž víc trošku. Special project. A můžu zavřít. Tak. Mumenis, Romenis, Omega Menis. Jo? Ono by to mělo být tady napsaný, co to je za menis. Tady v tomhle tom. Jenže tam je prostě z nějakého důvodu náš znak kirlianský, což je bomba. Super. Tak jo, tak jdeme. Mumenis třeba. Ach jo. Takže ty tady budeš sedět, Ale Pedlice, ty budeš sedět s ním, budete tady hezky čekat, až Pendrak to doskoumá. Ach jo! Kde jsou ty zbylý lodě? Tady. Šup, na Romzir. Jste taky na Romziru? Proč jste se nespojili? Spojte se. Tak, spojený. Vyléčeno? Nevyléčeno. Ježíš, to trvá. Proč to tak trvá? A proč ta loď? Povav a vap. Construction complete.
Oh, Raltekové vyhlásili válku nějakému neznámému impériu. Tady to začíná být trošku hustý. Zrakon Dominion. Dobrý. Dvě věci. Proč se to kurně léčí tak pomalu? To je za prvé. A proč se sakra ta vlajková loď nemenuje Ark Royal, tak jak jsem ji přejmenoval? Battleship. Povav a vap. Možná takhle? To je jako... What the hell? Nebo se pojmenoval něco jiného? Ne, tady nic jiného není. Ale to léčení je teda extrémně pomalý. Jsme zase v mínusu v energy kreditech. To nevadí, my máme 2600 energy kreditů. To je úplně v klidu. Ale zkusíme obchod, protože potřebujeme trošku ještě tady, ale no, potřebujeme přidat u tělen z těch. Tak. Zkusíme se zeptat tady našich sousedů, husků. Husko, kde seš, husko, tady seš. To nám nějak klesly vztahy. Jestli by s námi nechtěli vyměnit energy kredity za, řekněme, 500 energy kreditů za minerály. Evidentně nechtěli. Aspoň takhle teda. Oni totiž vůbec nechtějí obchodovat, jo? Ani když jim dám všechny svoje energy kredity a oni mi dají jeden minerál, tak nemají zájem. Je možnost, že to je prostě jenom otázka toho, že energy kredity prostě v tomhle... Jo. Minerály jsou evidentně cennější než energy kredity. A i tomhle chtějí jenom půl na půl, víceméně. Počkej, zkusíme ještě obadiny a pro dnešek to zakončíme. Zkusíme, ať nám daj... Ne, hnedka jde do mínusu. No jo, dobrý. Tak, tady to musíme nějak, tohle z toho, tady prostě nevím, co to je, proč to tady je, proč tam není napsáno, která menis to je, ještě neznámý impérium, nechci na to útočit, že jo, co když to je. Ale zase, kdo to může být, tam byl jenom Iknurval, tam nebyl nikdo jiný, tam nebyly Huskové. Ach jo, no a tady teda se nám schyluje k bitvě, to je tady, to míří. Nebo to už je tady? To už je tady, tak se spojte hezky. Tak a flotila zamíří na Irvolta, na planetu, kde vybombarduje domovskou planetu Iknurval. A my ji obsadíme. Tak, tady máme totiž naše pozemní jednotky. 19, to není 19, 13. 13 divizí, Special Project Complete, Crystalline Entities. Jasně, to ale nejsou oni, co? Samozřejmě, že to... Ne, to je prostě nějaká staň. Ale to podle mě nebude tohle z toho. Já nevím. Budeme zkoumat prostě. Budeme zkoumat, dokud to nevyzkoumáme. Tak, míříme na Irvolta. Je tady ještě nějaká jejich flotila? Ne, oni už vybudovali spaceport. Ale koukám, ale že ten, že oba dinové tady útočili. Tak jo, jedem na ně. A s tímto se s vámi loučím pro dnešek. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.